Dobrý den, vítejte u dnešního Politiktoku. Jako hosta tu máme předsedu hnutí ANO Andreje Babiše. Vítejte, pane předsedo. Dobrý den, děkuji za pozvání, zdravím vaše diváky. Jak jste se těšil do dnešního Politiktoku? Lifestyleové téma. No je víkend a mám 20 schůzek, sobota, neděle a ještě jedeme kampaň, tak je to náročné, spal jsem jenom pár hodin. Vy se teďka moc neodpočinete, co? Ne. Takže teďka máte na program. Byl jsem na hygieně, na zuby. Aha. Už 8, protože, a představte si, víte vůbec o tom, že pojišťovna přispívá na ústní hygienu? Ne. Víte to? No prosím. Víte? A víte, kolik dávají? Ne. Točil jsem tomu video, podle pojišťovny 500 až 1000 korun. No, tady je to drahé, ale mohli by to platit všechno, protože zuby jsou velký problém a velké téma naší kampaně. No a toto, byl tady minulý týden Tomio Okamura a říkal to stejnou věc. Ten všechno kopíruje po nás, protože říká, že všem nechá zuby opravit. Jasně, oni to berou tak podle nás, ale dobrý, no. Ale my máme ten projekt 41 center, 24/7 placeno VZP, protože naši spoluobčané nechodí k zubaři, protože stojí to strašně moc peněz a jdou až, když je bolí zuby. A takový je 40%. Ale vy jste strašně mladá, takže si nepamatujete, že nám na základce dávali fluor. I ten hnusný rybí olej se starali, no. A teďka se nestarají. Takže byste chtěl vrátit na základní školy rybí olej? Prevence, ne rybí olej, ten fluor na ty zdravé zoubky. Pane předsedo, jak teďka se vám, jsme skoro týden před volbami, no vlastně týden, protože přesně týden. Jak se vám líbí preference a jak se vám spí, jestli klidnějc nebo naopak teď ještě máte větší stresy? No prohráváme, no, klesají nám preference. Já tomu nerozumím. Čím víc průšvihu má tahle vláda, jo, bitcoiny, to taky se tak zametlo, no a teďka ten dozimetr, to je šílené, jak se dozvídáme, kdo všechno platil, ne, Topka, Stan, Pospíšil, Rakušan. No, tak ty preference jim údajně stouply, tak já už fakt ničemu nerozumím tady a nám to kleslo. No. Já si ale totiž myslím, že jako normálního čtenáře, když se jako dívá na zprávy nebo je čte, tak vlastně ten dozimetr jim přijde strašně složitá věc, proto tomu no, asi nevenou. Normálně kradli dopravně podniku, jedna kopa Topka, druhá kopa Stan, ne, dozimetr, krypto, všechno. Ale vemte si jako a Rakušan samozřejmě ten dobře mluví, ale neskutečně lže, protože samozřejmě ovšem věděli a oni dokonce měli ten meeting ještě před tím zásahem policie. Jo, a teďka novináři 2 roky slyší tu nahrávku a každý má ten přepis, jo. No, ale údajně tu nahrávku koupil nějaký advokát. To jsou jaké drby ze zákulisí. Ale vy určitě máte nějakou investigaci, ne? No, my máme tady nahoře na iDnes investigaci, tam to řeší. No, ale přijde mi, že... No a víte, může za to Babiš a to je ono, my jsme jediné politické uskupení, které vám skládá účty a tam je program a jeho plnění. To nikdo nikdy nedělal. Zítra bude na Staromáku, zítra bude neděle. Bude zase další demonstrace Milionu chvilek. Yeah. Já myslím, že jste tehdy poslal vy, jak se jmenuje, Mikuláš Minář. Minář, ten mě čekal na národní, no. Co vám chtěl říct? No, to bylo ale ještě dávno předtím, než to vzniklo, no. Tak oni vybrali 100 milionů, ne, dobrý, ne? Jak si to tam rozdělili, potom zase skončili, když má průšvih tahle vláda, tak jsou ticho, takže oni jsou součástí taková politická agitka pětikoalice. Budete zvědaví na to, co se tam bude zítra řešit na tom? To já vím dopředu, Babiš je největší zlo a ty nesmysly, jakože, že my bychom zatáhli jako Českou republiku na východ. A kdo teda vypověděl, když byl průšvih Skripal, jo, když tam ty 2 ruský agenti tam ten jed tam natírali někde, tak já jsem vyhodil 3. Když byli Vrbětice, tak jsme vyhodili 70 ruských diplomatů. Stali se druhým největším nepřítelem, to rozhodla ruská vláda, po Spojených státech. Vydali jsme Nikulina do Ameriky. Takže o čem to je? Jak je možné, že někdo takhle lže a pan premiér dokonce říká, co to říkal, že přijdou ruské tanky a že budou volat Putinovi? Tak jako, já nevím, měl by si už odpočinout, ne? Protože to je fakt jako too much. Proč posloucháme pořád celou dobu této vlády furt nějaký věty, že nás někdo někam tahá? Kdo nás kam tahá? Já vás tahám do Česka.
Takže ani Brusel, ani nikde. My jsme tady Česká republika a my máme program pro lidi z České republiky a chceme řešit jejich každodenní problémy. Prevence. Víte, jak stoupá rakovina mladých? Meziročně. 100%. Každý rok teďka je 90 000 výskytů rakoviny, čtvrtina je kůže, takže mladí po dovolené. No jasně. Namenka, kontrolovat. A mě strašně baví, jak oni všichni nás kopírujou, jo, takže Černochová si nechala udělat tohle, nikdy neslyšela o prevenci a já mám tady taky jako takovou skvrnu a po volbách mi tam vemou vzorek, jo, ale nedělám z toho divadlo, protože já to řeším už dlouhodobě, dělali jsme ten prospekt za 40 000 korun a vy musíte chodit na prevenci. Kam chodíte, na mamograf? Já to nemůžu říkat na já jsem ještě nebyla totiž. No a ostuda, ne? Takže. Už jsem dostala druhou výzvu od VSP. Mě je přes 40, tak já už mám. Vy jste mladá, ale fakt musíte to jako se na to dívat. No a u těch mladých to stouplo 100%. My stále v bulváru čteme, jo, rakovina mozku. My jsme druhý nejhorší ve výskytu rakoviny slinivky na světě. No, tak to prosím nepodceňujte a musíte chodit. Víte, že já jsem chtěl postavit v Praze nejlepší onkologickou nemocnici. Vyřídil jsem peníze, Válek to dám do Motola, no a tam to statečně začali rozkrádat. Takže teďka se staví v jediné nemocnici Masarykův onkologický ústav v Brně, takzvaný Žluťák za miliardu prevence, to je naše dílo. No a Pražáci chodí tam, protože v Praze ani nemáme pořádně prevenci. Přijete na Žluťák, 4 hodiny vám všechno vyšetří, všechny otvory těla, jo, všude. A je to super a je to důležité, fakt. Když se potkáváte teďka i v té volební kampani, ale vy dost často jezdíte i na výjezdy mimo Prahu. Co vám ty lidi nejčastěji říkají? S čím se vám nejčastěji svěřujou? Protože samozřejmě Praha a vesnice a venkov, to jsou úplně dva jiný světy. A ten pragocentrismus si zná to těch politiků hodně. Tak v Praze nás čeká velký meeting v úterý. A tak lidi se bojí, že zavedou ty zelené daně, ty ETS dvojky. No, tahle vláda, Hladík říká, že to nejde zrušit. Pan premiér lže o tom, že se to dá zastropovat, samozřejmě to není pravda. No a my pokud tam budeme, tak rozhodneme, že ne, dáme to do sněmovny, sněmovna řekne, že ne a potom zavoláme do Polska, ty to taky nechtějí a budeme hledat spojence, aby jsme to prosadili v té Evropě, že je to nesmysl, protože samozřejmě ETS jedničky ničí průmysl a tohle přímo dopadá na lidi. Jo, pohonné hmoty, drahší o 10 korun na litr, no a samozřejmě emise a tak dále, takže ta Evropa, to, co byl původně Green Deal, a to je samozřejmě ta 1000krát opakovaná lež, který jsme domluvili v roce 2019, nemá nic společného s tím, co je ta realizace. Já s tím začal už Fiala, takže Green Deal byl o životním prostředí, zdravém ovzduší, čistá voda, lesy, jako příroda a oni to totálně podvedli a ničí tu Evropu a teďka by to mělo dopadnout i na lidi a my to nedovolíme v žádném případě. To znamená, že když jste na mítingu někde na malém městě, tak opravdu je nejvíc trápí právě třeba ty emisní povolenky, nebo jsou to nějaké lokální věci? Možná Zubaři, jak jsme o nich mluvili, ano, to samozřejmě hlavně tam, když se podíváme, jak v Moravskoslezském kraji, tak tam na přepočet obyvatel mají o 100% méně lékařů a méně i zubařů. No a my u těch zubů chceme právě, náš senátor Václavec je ředitel Krnovské nemocnice a tam on zřídil 14 zubařů. Jo? Si představte, že dneska musíte někde dát cash jenom proto, aby vás vzali. Jo? Takže to je vlastně nejdražší vlastně péče, zubaři a oční. Já mám suché oko, takže taky jsem všechno poběhal a tady nemůžeme dovolit, aby to bylo čistě privátní, ale aby vznikly takové centra, když teda někoho bolí zuby, protože například nechodí na tu prevenci, tak aby jsme přesvědčili, chodil na prevenci a aby 24/7 byl někde zubář, placený VZP na to první jako ošetření, jakože kvázi nějaká záchranka. No.
Když jste na svých akcích, a tady zrovna máme fotku s mladými lidmi a máte na sobě ten merch Loki Alpha a B, chtějí po vás nějaký trička, čepice, mikiny. Jak na to reagují mladí lidi? Líbí se jim to? No tak já říkám na mítincích, že prosím vás, já mám tak hrozný ksicht, že mě znají i malé děti. Jo? Tak to je velký průšvih, fakt, ale malinké děti. No a potom všichni vědí, kde bydlím. Tak já jim říkám, prosím vás, já bych vás nikdy nepodvedl. Vždy, kdybych vás podvedl, jak vás podvedl Fiala, tak vy víte, kde bydlím. Všichni by tam přišli a rovno by jsem se mohl vystěhovat. Nemohl bych vyjít ani ven na ulici. Takže u nás je garance, že náš program splníme. A my jsme ho vykazovali. Každý pololetí jsme veřejně řekli, jak ho plníme. A přišel covid, nejhorší období v historii naší samostatné České republiky a neměnili jsme program. Jo? Takže tahle vláda samozřejmě má velice jednoduchý program, anti-Babiš, nenávist vůči Babišovi, takže oni ten program plní naplno, protože samozřejmě i teďka jedou stále anti-Babiše. To je dobrý, ne? Můžeš, zvládneš, dokážeš. No, vidíte. Jo. A není pravda, to je ta vaše slavná bunda Prada, která spustila ten strašný skandál. A víte, jaký jsem konzerva? Já ji mám už, nevím, možná ji mám už 10 let nebo 20 let, jo? I ty plavky, co mi darovala Monika, ne? Tam bulvár zase, Maledivy a že kolik stojí ty plavky. Jo, tak jsem byl u Vietnamců, ale jsme měli tam plavky za 200, když jsem si taky koupil, tak ještě jsem udělal anketu, že lidi, prosím, řekněte mi, jaké plavky mám nosit, tak jako blbosti zkrátka. Když jsme u té bundy, čtete bulvár, pane předsedo? No, tak občas se tam podívám, no. A čtete Express? Jasně. Jo, tak to je dobře, protože mě říkali celou dobu, že já propaguju teda ne Express, ale propaguju časopis Téma a tenhle týden... A to není bulvár zrovna. No, ale je to o zubech zase. Zuby, tak si ho přečtěte. No vážně, víte, jak ty zuby jsou důležité? Já věřím, že jsou důležitý, to jako určitě. Pojďme od zubů, ale ještě k volbám. Už si píšete volební nebo možná jinou řeč? Už se připravujete? To, co jsem dostal triko o makání, to jsem dostal. Moravskoslezský kraj, ty budou na mě vzpomínat celý život. Jak to? No tak já nevím, když jsme šli o 3:45 ráno na nádraží s vínou rozdávat. Tam jsme jeli jako neustále. Jo, takže, projev, já si nepíšu projevy. Já si sem mluvím tak divně, ale vlastně to dokážu říct. Proč nemáte? Když prohrajeme a i když vyhrajeme. A já myslím, že oba ty projevy budou krátké. Proč nemáte tričko s nápisem Motýle? Z toho by byl úplně skvělý virál. No, Motýle. Ale na Moravě to používají, Motýle. No, já to taky používám. A ještě souvis se mi líbí, takže to bych dala jako merch. Budou teda krátký projevy, i když vyhrajete, i když prohrajete. Jasně. No, nebudete mít nějakou... Tak minulé taky jste měl. Mně ta prezidentská kampaň se nepovedla, ale o to nejde. Jde o to, že problém je, že pan Fiala říká, že všichni, kteří nevolí Spolu, jsou vlastně proputinovský a že jsou není demokratičtí. No. A mě volilo 2,4 miliona lidí za prezidenta. A to jsem byl v šoku, protože už v prvním kole jsem měl víc než hnutí ANO celkem v roce 2021. No. Tak toho jsem se obával, že budu mít míň jako hnutí. No. Tak já jsem tu kampaň pokazil, ale já jsem tam šel vlastně náhodou, protože Stropnický nám den předtím, než měl natáčet video, řekl, že nepřiletí a hotovo. Tak jsme potom přemýšleli, kdo by tam mohl jít, aby to nebyla ostuda, aby se dostal z druhého kola, no tak nakonec to vyšlo na mě. No. Dobře, a pokud vezmeme variantu, že byste volby vyhráli a podařilo se vám sestavit vládu, respektive koalici. To byla jediná žena v štábe, která tam zůstala, kde jsem chtěl tančit. No. Jo, a to bylo po volebním nějakým, já vlastně nevím ani... To bylo, jak jsme vyhráli evropské volby? Nebo ne, počkejte, ano, nebo už si nepamatuju, nebo senátorské. Budete mít ve volebním štábu buď to manželku Moniku, nebo děti vás přijdou podpořit? Ne, Ježíš Kriste. A souhlasíte vůbec s tím, co třeba teďka dělala Nerudová, jak zapojovala děti vůbec do kampaně? Vivien mi nikdy neodpustí, že jsem šel do voleb, že jsem šel do politiky. Ale tak ona je hrozně šikovná, ona se přece... Tak šikovná je, ale nesnáší to jako tu politiku.
Jo, a taky jako bohužel ty děti samozřejmě byly předmětem různé kritiky a tak dále, takže i nás to zásadně poškodilo. V žádném případě. Mě oni, jako Monika dělá skvělou reprezentaci zahraničí, ano, absolutně přidaná hodnota, je velice společenská a jazykově vybavená, ale děti vůbec, jako. Tak Frederik taky jako se jí nerad fotí, občas má nějakou fotku většinou ze zadu, aby ho nepoznali. Co je velká škoda, protože Fred je velký fešák. Je hezký, to je pravda. A má svaly, kdybych měl takovou postavu jak on, tak máme nejlepší preference. A je šikovnej. Ale když jste na dovolené. No a toto je skvělý podnikatel. Jo, Marlenka. Neuvěřitelné. Teďka bude investovat 2 miliardy ve Frýdku. Představte si, že on ty vlastně zákusky, nebo medovník no, vyváží do Jižní Koreje. Všude to vyváží. On má takovou poptávku, že například řetězce by mu vzali za jeden den jeho celoroční výrobu. Fakt super. A víte, kde kupuje med? Povídejte. Na Slovensku. Fakt? No, a já říkám Osoblažsko, to je zapomenutá oblast, tak škoda, že to tam není. Jo? 250 tun medu kupuje. Fakt velký borec. Takový podnikatele máte rád, určitě tomu věřím. Vlastně, no. Tak ale celá ta ekonomika musí být založena na privátních firmách, ne? Ještě zpátky, ještě o tom Frederikovi, když jste na dovolené, tak vás přece musí lidi poznávat, ne, na ulici, tak za váma jdou. No bohužel mě poznali zahraničí, no. No. Tak mě fotěj tajně. No. Já vím, vy jste poslední dobou jezdil hodně do Francie. Ale to je právě průšvih, jako. Prosím? Vy jste poslední dobou jezdil hodně do Francie na dovolenou, ne? Vůbec, jako poslední dobu, tam jsem nebyl, ani nepamatuju. Ne? No. Dobře, tak za váma jdou, tak stejně jako já jsem byl jsem byl v Řecku. A tam zase psali, že mám ty plavky a já už jich mám 10 let. Já se na ně musím podívat, já nevím, jaký to jsou plavky. No, ale víte, že máme merch. No my vím, máte tady na sobě ale zrovna. Máme i plavky, no škoda, že jsem to nevzal. Tak počkejte, jako... To je hrozná fotka tohle. To je z nějakého festivalu, podle mě. Proč máte tak rád festivaly? No, protože mám rád hudbu. Protože zkrátka umím ty písně a je to nějaká historie. Já jsem začínal, to bylo ještě Black Sabbath a Deep Purple a Mariška Bereš a všechno. Já jsem byl na posledním koncertu Vaša Patejla na Benátské. Ty písničky, já jsem to měl na takové zelené kazetě, když jsem pracoval v Maroku a stále jsem to poslouchal. No a je mi líto, jak to no a my jsme vlastně jedna generace, že Jožo Ráš z Elánu, my jsme všechno stejně staří, jako já s Patejlem, myslím, že 2 měsíce od nás, že jsme stejná generace. No. Jak vypadá vaše Spotify? Co tam máte? Co posloucháte? Spotify jedu One Direction samozřejmě. Fakt? No jasně, jedu Evu Farnu teďka. One Direction je kapela. Ponorka, Eva Farna, Ponorka je pecka. Jo. Jedu Činasky samozřejmě, to jsem byl na koncertě. No Michal David, ten byl jediný, co se nebál mi zpívat na svatbě, když řvali za plotem, že Babiš nemůže se ani ženit. Všichni ostatní zbělači to odradili. Elán, miluju Belindu Carlisle. Aha. Potom tam mám Celine Dion, byl jsem na koncertu v Paříži. Roxette, jsem byl 3krát na koncertě. Jako úžasná. A teďka tady úžasná. Byl on sám, že? Mám pocit. Ani nevím, no. Ta zpěvačka taky chudinka měla rakovinu mozku, no. Takže to já mám to GBL. Aha. No a když cvičím, nebo jako já potřebuji mít tu hudbu, abych jako teda cvičil, aby jsem se donutil a mě to baví, no, takže chodím na ty koncerty. Byl jsem na Miraj, jo, když nemůžeš, přidej víc. Jasně, slovo nejde, neexistuje. Nebo a tak dále, takže já ty písničky znám a i když teda jsem starý, tak to nevadí, ne? Jakože tam chodím. Jsem na FM Festu jsem byl a byl jsem na Vysočině Festu. Tam jsem byl právě na Farné. Já předpokládám, ale že na každý koncert, kam jdete, si kupujete lístek. No samozřejmě. Tak proč si potom myslíte, že někteří umělci mají tendenci jako to říkat, že si tam děláte jako nějaký jako promo? Já nikoho neoslovuju. Mm-hmm. Nikoho. Neexistuje nikdo, že bych já za ním přišel
a řekl, promiňte, nevím něco, jo, ale já samozřejmě 13 let jsem v politice, tak už to poznám, jo, kdo chce, kdo mě nesnáší, kdo ten oční kontakt, jo, nebo vás ignorují a oni chodí za mnou a já s nimi samozřejmě tam v tom kotli zpívám, řveme tam. Tančíme. Jo, byli jsme, kde to bylo, měl Miraj ten koncert na Zlínsku, tam byla sama Slivovice samozřejmě. Takže jo, jako tak já to mám rád. Já chodím na festiáky nevím, tady jsem byl na Otvíráku 2016 takže mě to baví ta hudba, no. A máte čas sledovat streamovací služby jako Netflix, HBO Go a podobné věci? No, málo. Netflix je samozřejmě super. Ta trilogie, to byly 3 Beckham, to byl neuvěřitelný, jak on vlastně byl největší hrdina a potom ho totálně jako odkopli, jako jak ty lidi reagují, nebo Arnold, ne? To jsou taky jako nechtěl se vzdát, všichni se mu smáli, jak je herec. No a jak dopadl ty politice, no. A na Netflixu jsou ty modré zóny. Víte, co to je? Ne. No prosím, další, co to neví. Protože jste mladá. A modré zóny je dokumentární film, kde na planetě Země žije nejdéle lidi. Takže Okinawa jedí bataty. Jo, rodina směje se, mají skvělou náladu, jo, jsou skromní, potom máme Ikari. Tam se vrátil ten, co se tam narodil z Kalifornie, řekli mu, bude žít ještě 9 měsíců, vrátil se a žil ještě 30 let. Sardinie, jo, tam je jedna vesnice, tam mají kostel v kopci, jo, to je 3krát denně do kostele. Všichni pracují v zahradách, no a všichni tyto zóny žijí déle než 100 let. Aha. Všude, Kostarika taky. No a to mě zajímá, protože už jsem přece jenom starý, tak jako ještě mám tolik různých plánů a povinností, že jako mě to zajímá, ta dlouhověkost mě zajímá. Znám jedného významného světového podnikatele, který do toho investuje. A možná ho znáte. On měl taky dokument, že jo? Bernard Arnault. Nejbohatší, byl jsem u něj 2krát, geniální podnikatel. A není tak trošku blázen v tomhle? Ne, ježišmarja, on je absolutně, to je jako pán podnikatel. Tak jako vybudoval, ne? Louis Vuitton, Fendi, Christian Dior. To já nepopírám, ale... Jako 200 000 lidí zaměstnává. No a investuje taky do toho, mi říkal. Takže... Tak život je fajn, ne? A hlavně hrozně běží. Jak když vidím ten můj ksicht, podívejte se, jak jsem vypadal v roce 2013. Je přijde, že vypadáte furt stejně. No, tak to vám nepřijde, protože je to hrozné, jak člověk se stane a jak rychlo ten život běží. No a já jsem 13 let v politice, co je můj největší životní omyl, protože bych to nikdy neudělal, kdybych věděl, co mě čeká. Na druhou stranu máte ale hodně podporovatelů, takže asi to něco znamená, ne? Že jste do té politiky šel. No tak to je jediné, co mě tam drží, to je ta energie, že přijdu a lidi mi vyjádří podporu. No kdybych si dal jakože oznámení, že zítra někam přijdu a nikdo nepřijde, no tak řeknu, tak už je čas odejít, tak jako to potom bych řekl ten projev a šel bych pryč, ale ty lidi chodí, věří mi a samozřejmě mají velké očekávání teďka. No. A není to náhodou spíš takový to vaše, já vám samozřejmě nevidím do hlavy, ale naplnění nějakých ambicí, protože co se týče financí, to jste si splnil. Rodinu taky máte splněnou. A tak jako třeba u Donalda Trumpa vlastně to není úplně, neříkám, že to je úplně o moci, ale spíš jako něco dál ještě dělal v tom životě. Ne, ale Trumpem mě neporovnávejte. To fakt to ne, ale že jako... Ne, já nevím, já si možná myslím, že politika je omyl. Jo, ale ty lidi mě mají rádi, jako oni mi pečou. Teďka tento týden jsem přibral určitě 3 kila, protože všude byl štrůdl. Já mám jednu paní z Mostu, co mi peče, jednu paní z Plzně, co mi peče štrůdl, jo, a různě mě podporují, dávají mi dárky a zkrátka dávají vám tu lásku. No.
No tak to je právě to, co vás motivuje. A v tom Brně jsem právě začal ten projev tím, že tolik lásky jsem už dávno nedostal. No. A možná, nevím, jako, já jsem o tom přemýšlel, jestli to není i v tom, že jsem měl nějaký deficit ty lásky. Jo, já jsem měl spartanskou výchovu, tak já jsem s tátou neměl moc dobrý vztah, i když potom jsem byl starší, tak, ale ta spartanská výchova není jako dobrá. Jo, máma samozřejmě ta dělala pro mě všechno, tak jsem o tom přemýšlel, jestli to je, že v podstatě člověk dostává tu lásku od těch lidí a je to fajn. Na druhou stranu spartánská výchova dělá z lidí houževnatými jedince. Možná právě proto to potom dotahují tak daleko. Ale musí být spravedlivá. Nebyla u vás? No, úplně ne, to nebylo. Musí to být, jako není to dobré na ten vztah, to není dobré. Já teďka děti, které mám s Monikou, tak mám ten takový dědečkovský přístup k tomu, ale je to lepší, no. Je to lepší. Musím samozřejmě ty děti nějak vychovávat, jít vzorem a aby nebyli rozmaznaný nebo aby pracovali. Ale my máme s Monikou dětí radost, protože nedělají na mostudu a tak jsem byl rád, Vivien, když nastoupila do firmy, tak jsem dostával informace, že se chová skromně, že je oblíbená, pracovitá, tak samozřejmě to je jako fajn. Nemůžeme se tady o ní bavit, protože tady není samozřejmě, ale měla trochu strach, že na ní bude nějaký tlak, protože je vaše dcera. To je naše kampaň. Aha. Skvělý projev, všechno. No. A potom se mě ptali úplně na věci, které jsou úplně mimo mísu. Jako třeba co? No, budete odsouzené, co budete dělat a Čapí hnízdo, chápete to? Ty novináři se nás neptali na náš program, no, ale dobrý, nebudem si stěžovat. Já si myslím, že Čapí hnízdo je už jedno z nejnudnějších témat vůbec, jako už celé politiky. Patriots for Europe, víte, mám to triko. A my chceme porazit příště to zelené šílenství a ty lidovce a socany a jinak ta Evropa nedopadne dobře. Mimochodem, od té doby, co nejste premiér a máte teďka tu mezipauzu, uvidíme, jak to bude teďka po volbách, je někdo z světových politiků, kdo vám chybí? Jo, ten Wolfgang Schäuble mi chybí. To byl jako nejlepší. To byl nejlepší evropský politik a bohužel zemřel. A on mi pomáhal, když on byl ministr financí německý, takže já samozřejmě jsem vůbec nevěděl, jak to funguje. A potom byl vlastně šéf Bundestagu, jako sněmu, spolkového sněmu v Německu a to byl pán politik. No a on vlastně byl nejoblíbenější, potom byl na něj spáchan atentát, takže byl vlastně bohužel jako přestal chodit, byl handicapovaný, ale to byl fakt jako někdo. To, když jsme měli Evropskou radu, ECOFIN, tak všichni vždy čekali, co on řekne jako první a měl obrovskou úctu a autoritu. Fakt jako borec. A co Emmanuel Macron? O tom se říkalo, že je váš kamarád. Jo, tak my máme, ne. Největší můj kámoš byl Xavier Bettel. Víte, kdo to je? Xavier Bettel je absolutně geniální, to je fakt můj kámoš. My jsme zažili neskutečné věci společně a on, to je bývalý premiér Lucemburku. Jo? Ano, vy jste mu byl na svatbě. Nebyl jsem mu na svatbě, ale známe jeho manžela, Gauthier. A vždy, když jsem mu volal a on byl doma a byl tam Gauthier, tak jsme mu, a kdybyste četla moji knížku, sdílejte, než to zakážou, tak tam znáte příběh, protože když bylo zasedání NATO, tak všechny manželky Melanie, Trumpová, Brigitte Macron a všichni jako měli program. No a tím, že Gauthier byl manžel, tak samozřejmě ženy mají rádi takové ty manželé. Ne? A Gauthier byl hvězda. No. A potom byl 11. listopadu 2018, bylo 100 let konce první světové války a já říkám, byla večeře a byl tam Trump, jo, tak všichni na Trumpa, takže nebylo vůbec možná. A já říkám tomu Xavierovi, musíš mě představit Melanii, jo, musíš mě představit Melanii, jo. No a on to splnil,
takže ten večer mě představil a na druhý den bylo setkání na Champs-Élysées, byli jsme pod l'Arc de Triomphe, no a už tam seděli, tak jsem šel za Trumpem a byla tam Melanie, říkala, no tak Melanie, my tady jako vás zdravíme a toto je Monika a pane prezident, no, tak takhle vlastně on nás seznámil a to bylo super, protože jako my ty kontakty a ženy samozřejmě vládnou naším životem a jsou důležité, takže to bylo jako dobrý, ty osobní jako kontakty. No a Xavier Bettel, no a to bylo nejlepší, to bylo jako úplně peklo, když jsme byli v Egyptě na setkání Evropa vlastně arabské země, jo, no. Tak on se přihlásil první, jo, a řekl, že je gay, jo, tam jako všichni jako čuměli a tam začal ty svoje toto, tak postupně se vlastně vytratili, všichni se stali epický prezident. No, ale on byl jako strašně fajn, protože vlastně tady sedí Macron, teďka tady sedí Fiala a on vždycky přišel mezi mě a Macrona, si sedl na koberec na té Evropské radě a tam jsme jako povídali francouzsky a on byl strašně vtipálek. Ale zase na druhé straně nám vykládal příběh, kde skutečně jsme měli slzy v očích, když on řekl, když jsem řekl mojí mámě, že jsem gay, tak vlastně přestala se mnou mluvit. Jo, a to bylo teda jako hustý, no, jako zážitek. Takže jako on byl fakt nejlepší jako kámoš a teďka vlastně mi posílal fotku, tak to asi něco řeknu. A víte mi, s kým mi poslal fotku teďka? No s prezidentem Pavlem, ten tam byl minulý týden. Aha. Takže mi poslal fotku s Pavlem a mě zdraví a občas mi napíše, když vidíte preference, aby jsem byl hodnej a tak dále, takže to byl jako, je to super kámoš. Jako, a představte si, když začala válka, a já jsem měl vtedy ten příběh a ležel jsem vlastně v IKEMu. No já jsem tam ztratil to vědomí a toto. Tak to on zná dlouho a tehda mluvil i se Zelenským a ještě na začátku i s Putinem a snažil se nějak jako vlastně tam dělat nějakou to diplomacii. Takže Lucemburk je sice malinký a tak ještě poslední příběh, aby jsem už nezdržoval. Když Trump na summitu NATO mu nadával, že má málo to HDP a zbrojení, tak já říkám, dobře, ale pane prezidente, on má 800 vojáků a z toho půlka je orchestr, tak jako on nemůže mít ty jako rakety a něco. Jo, takže super zážitky s ním, jako fakt dobré. Lucemburk je sice malý, ale krásný, já jsem tam byla, to nádherný město. Chybí vám tady ty summity a tady ty setkávání se na té mezinárodní, mezistátní úrovni? Je to taková zábava, jak si představujeme vůbec? Není. Tak tam samozřejmě taky jde o to, kdo s kým mluví a kdo se s kým vyfotí a tak dále, ale ten skutečný vliv se dá uplatňovat, když mluvíte s někým na 4 oči a tam se říkáte věci, které se veřejnost nikdy nedozví. Jo? Že na těch tiskovkách se většinou, nebudu jmenovat jedného premiéra, ale s kterým jsem byl taky často a taky mladý a přišel do Prahy a jsme jednali a já jsem chtěl jednat nějaké konkrétní věci a on mi stále říká, no pojďme na tu tiskovku a hlavně jim řekni, že jako jak jsem dobrý a jak jsem toto a jo, takže jako různé zážitky. To zní jako Justin Trudeau, ne? Ne, Justin Trudeau, toho teda já moc jsem neměl rád, no. A ten právě neměl rád ani Trumpa a na tom zasedání NATO, no nevím, nedopadlo to tam úplně dobře v té Kanadě, jak to tam on všechno dělal. Vy jste měl docela pozitivní a příjemný, nebo přátelský bych řekla, vztah s Viktorem Orbánem. Jak je to dneska? Tak my dneska samozřejmě nejsme, víme o sobě, ale to je stále to, co pan Fiala tady straší Ficem a Orbánem. Prosím nás, my potřebujeme, aby ty země spolupracovali. Bez ohledu na to, kdo je premiér. Příští rok jsou volby v Maďarsku a ta opozice má větší preference, takže
i když by tam někdo byl jiný, tak samozřejmě bychom, kdybych já byl premiér, tak budeme se snažit jako spolupracovat. Jo? A určitě s Orbánem budu mluvit, i když nebude premiér. Přece jenom to Maďarsko vydává nejvíc peněz na rodinnou politiku v EU, 6%. Jo? Tam ženy, když mají 3 děti, tak neplatí daně vůbec, na sport a tak dále. Takže taková ta propaganda, jo? Ano, to, že mají jiný názor na tu válku, dobře, to je jedno téma, ale přece je plno tém, kde společně ty země můžou bojovat za zrušení těch ETS bojek, proti tomu četu, kde tam chtějí nás šmírovat, proti tomu, že vlastně ta komise se snaží to rozhodovat a rozhodovat by to měli ty prezidenti a premiéři, kteří byli demokraticky ve svobodných volbách zvoleni. Ne? Takže tahle, to, že rozbil Fiala tu V4 jenom... A je opravdu už zničená ta V4? No, tak když nejsou spolu, nefungují, nemají přípravu na Evropskou radu, tak jasně, no. A to, co předvádí jako Rakušan teďka, jo, že jde protestovat jako ministr. No a na druhé straně zase Černochova, tak kámoši s Kaliňákem. Jo, tak ať si to tam nějak srovnají kluci, jo, že jsou úplně mimo mísu. Takže fakt ta velká ostuda. Proč my stále chceme někomu něco doporučovat? Co se jim pleteme tam oni je zvolili lidi, tak ať to respektují. Mám já pocit, nebo ho mám špatně, že sem jezdí méně státníků než dřív? No jasně, protože ta V4, my jsme tu organizovali setkání se západním Balkánem. V Bratislavě jsme měli Merkelovou, v Budapešti jsme měli večeři 13.12.21 s Macronem až do půlnoci. Ano, japonský premiér, jo, takže 65 milionů obyvatel tohoto regionu, který má velkou budoucnost a podívejte se, kam se dostali Poláci, jak oni fungují, jak mají růst, jak fakt už nás předběhli a za nás my jsme byli nejlepší za nás. A já, když jsem měl předsednictví V4, tak já jsem to řídil na SMS-ku a ten protokol ani nevěděl, co se děje, jo, protože jsem to napřímo jako řídil a protože předtím kolikrát ten protokol to blokoval a nebyla informace a fungovalo to výborně a dosáhli jsme ty výsledky. Taxonomie, to je naše dílo. Jo, pan premiér říká, že jeho a je to nesmysl, protože já jsem 5krát říkal Merkelové Uršule na radě, aby konečně už to udělala. Ona to udělala až 31.12.21, 14 dní potom, co jsme to předali, takže samozřejmě s tím nemá nic. A samozřejmě se zamezily kvóty ilegální migrace, no a vybojovali jsme s Moravěckým, že nemáme závazek emisí v rámci Green Dealu, že jsme vybojovali stovky miliard. Jo, takže my jsme bojovali společně, jsme se koordinovali a byli jsme úspěšní a když potom Uršula poprvé se stala šéfkou komise, tak šla do Paříže a potom šla do Varšavy. Jo, takže samozřejmě to Polsko tam hrálo obrovskou roli ale musíme mít dobré vztahy se všemi sousedy. I s Rakouskem, i s Německem ale Fiala na to nemá buňky, on se toho vyhýbal, on mi nechal ještě 16.12. tu Evropskou radu a já naopak, když jsem se stal premiérem, tak jsem to zorganizoval tak, abych mohl jít na tu první radu v prosinci už jako premiér. A Fiala mi to nechal, protože on na to nemá jako předpoklady, aby tam bojoval a vůbec nepochopil, jak se dělá evropská politika. Pokud se stanete premiérem České republiky, budete se snažit obnovit V4, to je jedna věc. A druhá věc, pozvete hnedka polského premiéra, protože já mám pocit, že on tady vůbec nebyl za celou dobu. Nebyl? No tak moc těch jsem nechodil. Sem chodí hlavně z komise lidi. A my komisaři Uršula, Líbačka velká. A s tím Polskem je zrovna dobrý Timmermans. No jasně, tak to Polsko je strašně jako důležité. Takže budete se snažit obnovit V4. Udělat všechno pro to, aby... Ano, určitě. Bez ohledu na to, koho si tam zvolí. Jako, tak můžeme být v různých frakcích, ale přece jenom bojovat za ty zájmy našich zemí je důležité a proto jsme potřebovali mít ty spojence. Pane Babiši, vy jste jezdil jako premiér vlády do Davosu na konferenci každý rok. A ty jezdí tam teďka někdo nebo ne?
Já nevím, jestli tam někdo jezdí. No, já jsem tam byl, mě to zajímalo, protože to byla velká koncentrace samozřejmě politiků a šéfů globálních firem. No a tam samozřejmě se mi smějí v tom, že jsem se tam potkal se šéfem Apple. Jo? No. A chcel jsem ten Apple Store. Jo? No, a loboval jsem. No, ale jsme měli vytipovaný vlastně ten barák, myslím, že kde to je na Poříčí, co má MMR. A bohužel nakonec to neschválili, co mě mrzelo, psal jsem dopisy a tak dále, ale aspoň jsem se snažil nějaký projekt, ale samozřejmě já jsem měl plno úspěšných jiných projektů, památník Bati, lety by nebyly beze mě, ani památník Bati, ani Císařské lázně, rekonstrukce Národního muzea, rekonstrukce státní opery, i ta věznice v Uherském Hradišti jsem dával do pořádku to, aby konečně tam vzniklo ten muzeum totality, takže já jsem tím, že neumím mluvit dobře, tak jsem se snažil lidi přesvědčit o tom. Takový nesmysl, jak tady na Hlaváku, na hlavním nádraží si představte, lidi chodili po kolejích na Žižkov. Ne? A bohužel občas tam byl nějaký úraz. A říkám, a proč tady není nějaký podchod? Tak mi to ukáže, tady je ten podchod. 20 let to řešili. A proč to neuděláte? Tak to udělali a teďka to tam je. Jo, takže já zase jsem měl takové výzvy rád, že dokážu lidem udělat věci, které oni neudělali, ty předchůdci. No a hala Sáblíkové, kde jsem četl, že od roku 2006 to někdo řeší, tak jsem řekl, tak fajn, zavolám trenérovi Novákovi a taky jsem šel a ukázal, a byl u toho primátor Vokřál v Brně, tady tenhle pozemok, pane Novák, tady uděláme tu halu. A říkali, blbá nadmorská výška, tak jsme šli do Nového Města na Moravě. No. A tam to zase nechtěl biatlonisti, ne Hamsa. No a takhle to vykladal na mítinku v Dobré, dám mikrofon, otočím se a za to jsem dostal to berli tady na spánek a jsem rád, že teda jsem neměl krvácení do mozku, takže to jsou takové 100krát opakované věci, jo, tak plno věcí jsem udělal, nádraží v Havířově, jděte se tam podívat, nebo ty další věci, co jsme dělali. Tak, no a některé se nepovedly, no a potom se to opakuje 1000krát, že Babiš něco slíbil, ale Babiš se aspoň snažil, něco vyšlo, většina věcí vyšla, i zahrádkářský zákon, i EET. No vy se smějete, zahrádkářský 20 let čekáme na zákon. No, tak a o čem to je teda? No o tom, že samozřejmě, aby ty města a obce vlastně, když jsou tam nějaké pozemky, aby ty zahrádkáři měli nějakou tu pozici a dneska i plno mladých vlastně začíná zahrádkařit a vracíme se do starých časů, když nebyly ty řetězce a pěstují si zeleninu a ovoce a to je jako super, ne? Když začnete a dáte tam to semínko a potom vám vyroste a máte to rajče nebo borůvku. Tak a super, jak je teďka na tom vaše maminka a tatínek z Nutelly? Prosím. Jste zasazoval přece oříšky, že jo? No, už už je to také vysoké. A my nevíme, který je samec a samice. No a oni jako budou tam asi 10-15 let, tak nevím, se toho došiju, kdy budou mít ty plody. Ale když jsem v průhodnici kanceláři, tak se vždycky tak mrknu z balkona a rostou. No. Oni jsou jako venku zasazený, jo? Já jsem myslela, že jsou v květináči někdy vevnitř. Ne, tak to vyroste, to bude mít, nevím, 3-4 metry snad. A co pak, široké. Co pak s tím? Tak já jsem je nasadil vedle sebe asi na 5 metrů. Takže pak to teda vyplodí semínka nebo oříšky a budete prodávat v Nutellu, v Agrofertu. Agrofertu nebudeme. Nutellu řešil pan premiér, akorát do této chvíli nezjistil, že na výrobu Nutelly je potřeba elektřina. Proto nezastropoval tu elektřinu. Proto jsme měli inflaci 19%. Ale já to chápu, on je politolog, tak v té vládě není žádný ekonom. Je podle vás lepší, když jsou politici biznismeni, nebo když mají politiku jako povolání? Samozřejmě, že je lepší, ale já jsem byl první a poslední. Protože jsem jako biznismen samozřejmě přišel prostředí, kde můžete někoho podvést 2krát.
Na poprvé a naposledy, dvakrát. A ten biznis si to řekne a řekne, to je podvodník, s ním nedělám. No a v politice tam žil od rána do večera. Neznáte ten song, co je na síti, umělá inteligence, výborný rytmus to má, že hal jsem včera, hal jsem dnes, jsem předseda ODS. Neznáte to? To je super song, to si puste. A je to jako ten obsah, ten text je úplně geniální, protože je pravdivý. Jak vám jde TikTok a Instagram? Dobře, já vidím ty čísla. A jo, ty čísla jsou skvělé, já jsem to řekl asi vaší konkurenci, že kolik máme čísel, tak oni vypotili nějaké číslo, samozřejmě vyloučeno, aby také číslo měli, to je jako vidět, že na plný pohled. Takže jo, jako teďka i příští týden tam budeme mít celkem fajn videa. A vy máte poměrně mladý socky, i Alena Schillerová má holku, který je 20 let. Co když vám řeknou něco, co vy nechcete dělat? Necháte se ukecat? Mladý, jo, jako... No, jak my tomu říkáme socky, jakože lidi, co vám dají sociální sítě. Jo, my máme takové 2 influencerky, říkají. Jo, oni tam točí ty videa. Vicky, to je ta generace Z a Aneta, no a ne, tak to ne, jako já nebudu dělat až takové, jako přece jenom musím, jako má to nějaký limit, nebudu dělat úplně, já nevím, že bych se slekl do plavek, nebo budu tam dělat nějakého toto, ale dělám si z toho srandu, protože my jsme teďka vlastně točili zase video s Růžou. Znáte naši Růžu? Neznáte? No to je divočák, který je na Čapím hnízdě, už je tam strašně dlouho, no. Tak jsem se s ní bavil, jestli zná náš program a tak, jako. A co říkala? No, říká super, že nás bude volit, říkala. A to je stejné, jak jsem se bavil se Silverem, ale to vzniklo úplně spontánně, že Martin Hlaváček byl u nás se fotit a teďka tam byl ten kohout, ne? No a mě tak napadlo, že budu na něj mluvit. Jo, tak jsem si říkal, tak promluvíme si spolu. A říkám, tak ty nemáš rád to ukrajinský obilí, co? No. A potom ta pirátka mě obvinila, že jsem pro ruské. No dělám si s nich srandu, prosím vás. Jako musíme trošku občas jako dělat z toho recesi, no. Sledujete vy sociální sítě i svoji konkurence a konkurenčních politiků? No občas něco na mě skáče, no. Ale ty sítě to je jako peklo. Tak včera konkrétně jsem si šel lehnout 10:30 a čuměl jsem do toho až do 12:45, vlastně už po půlnoci, no. Takže je to jakože jedete na Koukám TikToku. na různé věci, ale já mám rád tam písničky různé, mi tam naskakujou a sport a fotbal, tenis a tak, no. Tak čumím do toho. Necháváte si volný algoritmus, co se vám líbí, tak to vám potom naskakuje. Chápu to správně. Jo, no to dělám nějak samo. Sledujete konkrétně nějaký účty? Ne, já nesleduju nikoho. Ale zase mám na to takové... Ani Emmanuela Macrona. Na Twitteru. Já nevím, co na Twitteru. No. Já mám prostě furt nějak zajeto, že vy jste hrozní kamarádi. Prostě mi to nějak zůstalo v hlavě, že... Ale jo, on mě měl rád, jako my jsme měli dobrý vztah, jako. Co teďka říkáte na to, že musel uznat Palestinu jako nezávislý stát? Se říká, musel, no tak kdyby nechtěl, tak to neuzná, no. Ale... No to je problém ty zahraniční politiky, že to, co se děje v Palestině, je strašné a tragédie je v tom, že ty evropští politici na to nemají vliv. Jediný, kdo to může vyřešit, je Trump. Mm-hmm. A Trump sliboval, že tam bude Riviera. No, my nepotřebujeme Rivieru, stačí, když tam přestanou zabíjet jako civilisti, kteří nemají co jíst a je to strašné a ten Izrael to jako přehání. Měli by to fakt jako nějak vyřešit rychle, protože to nedělá vůbec dobrotu. A po celém světě vlastně hlavně mladí lidé to odsuzují a mají pravdu, no. To mě docela překvapuje od vás. No dobře, ale takhle blbec nemění názory. Tak já jsem Netanyahu mluvil 3krát, Izrael určitě jsme od nich přebrali, dělal jsem tady semináře, jak využít vodu, několik, jako fakt v tom jsou absolutně technologicky geniální, léčebné konopí a všechno, jo, Izraelci jsou technologicky super, všechno, ale tam, co se děje, to jako není dobře a jedině Trump to může vyřešit, někdo jiný. A čekáte, že se to stane?
Tak já už nevím, tak on stále něco povídá. Tak teďka se soustředíme radši na kampaň a přesvědčujeme lidi, aby přišli k volbám, protože klesají nám preference a... Teď máte pořád přes 30. No to je na to, co tam předvedli za 4 roky, bychom měli 55. Čekaj, ale to je jako, tak mi řekněte jednu věc, kterou udělali oni pro lidi. A tak, jak oni lžou, to úplně neuvěřitelné. Bezostyšně. Chcete něco vědět? Já jsem si spočítala svůj účet od roku 2019. Účet jaký? Jakože prostě jak mi chodí výplata na účet samozřejmě, tak když jako poplatím všechny věci, včetně hypotéky a tak od roku 2019 nebo 20, ten čistý zůstatek na tom účtu, když na konci měsíce je o 10 000 korun méně. Tak? Mm-hmm. No. Ty brdě, to teda čumím, že to říkáte, no. A proč bych to neříkala? Je to prostě jako 10 000 korun mi prostě někde chybí. Za celou tu dobu vlastně... A to můžete říkat, to nemáte v nějakém kodexu, že... Ne, 2020... Můžete říkat pravdu, no ale to je úžasné. To je úžasné. Ne, tak je jasné. Kam se ty peníze poděly? No asi Černochová je vzala do těch tanků, jak tam jako teďka běhal nějaký tank a netrefil, dobře. Kde je mých 10 000, kdo mi je vrátí? Když nás volíte, tak nebojte, zase bude líp. Já se chci vrátit ještě ke 2 věcem, ještě rychle, než budeme potom do závěru. No. První je s tím Davosem, protože my jsme to jenom tak jako zašolíchali. Mě to totiž zajímá, protože... No tam chodí ty elity a viděli jste, ten Švábek skončil a všechno, já jsem právě nic vypadlo. Už o tom nevím, já jenom vím, že jste tam kdysi byl vy a pak už se o tom vůbec nepsalo. Co se tam na té konferenci děje? O čem se tam baví? No tam jsou všichni, tam jsou největší firmy světa, tam jsou politici, světoví politici, bývalí světoví politici a je to mega akce, je tam strašně moc lidí. No a je to efektivní, protože vlastně za pár dní, když tam máte schůzky od rána do večera, tak tam vlastně potkáte strašně moc důležitých lidí, kteří skutečně mají zásadní vliv v tom našem světě, no. A proč se teda o tom nikdy nepíše? Protože já jediný, co jsem tehdy četla, bylo, že se tam řešilo... A je to strašně od ruky, jo, tam vlastně je to úplně nepraktické, jo, teďka ty hotely tam a všechno. Ne, tam jedete autem snad 2 hodiny z letiště, nebo 3. No. Tak se tam řešilo, co bude vlastně s digitální stopou pozůstalostní jako lidí, kteří užívají sociální sítě. To je jediné, co jsem se dozvěděla z Davosu. Jo. Takže se tam bavíte o technologiích, umělé inteligenci, biznesu, o čem? Apple, potom s IBM a těmito firmami, které jsem samozřejmě lákal, aby jako investovali u nás. Jo? Protože my samozřejmě potřebujeme mít tady ty globální jako firmy. Tak Microsoft a další. No a potom i ty evropští politici. Byl jsem v jednom panelu tam, tak je to zajímavé. No. Co je umělá inteligence? Už jste kamarádi? Umělá inteligence, hlavně řekněte vašim divákům, že já nikomu nic nedoporučuju. Všechno, co je na sítích, okamžitě, že něco doporučuju, hlásíme to policii. Pro Boha, ať do toho nedávají peníze, jo? Protože už někteří lidi přišli o peníze. Jako jede sama nějaká falešná reklama, jo? No teďka byl nějaký, falešná reklama, že něco doporučuju, nedoporučuju nic. No. Takže umělou inteligenci já nepoužívám. Já když něco potřebuji zjistit, tak si to tam dám vyťukám si takovou aplikaci tam a napíšu tam to, co hledám, ale to není umělá inteligence. No a umělá inteligence je důležitá. My jsme potřebovali samozřejmě. Teďka se to zneužívá, protože oni vlastně můžou i zneužít vás, že něco řeknete a není to pravda. No ale myslím si, že v tom zdravotnictví na analýzu nějakého, nevím, rentgenu plic nebo CTčka nebo magnetu, tak myslím, že v tom zdravotnictví, ale i v dalších věcech, jako samozřejmě v průmyslu, no, je to dobrý, no. Tak nesmí se stát to, že vlastně tady bude nějaká armáda robotů a potom je někdo naprogramuje a začnou po nás střílet. Tak to by bylo blbý, no. Jako, no, ty sci-fi filmy takové jsou, ale občas to člověka napadne, no. Já vám řeknu, co se o vás říká. Jo. Ježíši Kriste, o vás se říká, že jste strašný jako technický antitalent. No, a co? Je to pravda?
No ale v pohodě, no. A já zase nepoužívám počítač, ale mám počítač v hlavě. Takže jak můžete fungovat bez počítače, tomu nerozumím. No tak mám mobil. Takže mám samozřejmě maily a SMSky a WhatsApp. Používám aplikaci Spotify na ten One Direction a podobně. A jinak počítač nemám, takže nikdo se do mě nemůže nabourat. Jo, a v podstatě a je to v pohodě, no. Já se to nekážu dneska já mám ty papíry všude, hory papíru. Já jsem velký spotřebič našich lesů, no. Škoda, že ten Jurečka nedával peníze na toho kůrovce, jak jsme mi dali, než by je nezničil na Jesenicku například. To už je opravdu téma, které jde kůrovec mimo mě, tomu vůbec teda... No. Je to pěkná bestie, ten kůrovec. No. No my jsme ho vypátrali, jedno jsme měli takové video. No. Tak to blahopřeju, že jste ho vypátrali. 12 miliard jsme dali proti kůrovci. Jurečka nedal nic. Tak, další věc. Když jsme teda u toho, co se o vás říká. Řekněte mi, co jste slyšeli vy za nejhorší drev nebo největší mýtus o vás, co se vykládá, není to pravda? Mě strašně moc lidí vykládá, že mě znají a mluví za mě. A v podstatě to není jako pravda, no. Takže mě píšou lidi, já každému odpovím, nebo jim zavolám, teďka mám trošku zpoždění, ale co se o mě říká, tak kolegové mají ty chaty, mimo mě, tam se na mě domlouvají a samozřejmě vědí, že pondělí ráno je největší peklo. A nejvíce pracuje v neděli, protože chystáme ty různé pořady. Zítra točíme vlastně poslední podcast s Karlem Havlíčkem. Sorry, jako. Doufám, že to sledujete. Nesleduju. Občas máme 1,2 miliona shlédnutí. Nesleduju, podívám se, ale já jsem Karlovi... A tam se dozvíte věci, které jste nikdy neslyšeli. Ale já jsem Karlovi říkala, že určitě bude mít s váma podcast, nebo bude na TikTok, ještě než měl podcast a šel na TikTok, protože jsem říkala... Karel šel na TikTok? No je na TikToku, no. Fakt, jo. To ani nevím. Ale dělá už reelska na Instagramu, ale mám myslím, že má TikTok. Jo, protože mě překvapil tím, že vlastně... Ale jeho to nebaví, Karla. Sběratel desek, tak jsme se o tom mluvili. Ano, LPčka, jo. No, a mimochodem, on mě tehdy řekl tady, když... A hospodářská strategie, to je jeho dílo, to dělá 2 roky. A když byl Karel Havlíček tady v Polititoku, tak řekl, že nejvíc ho potěšilo, když za ním přišel na mítinku nějaký pán a řekl mu, že není takovej kokot, jako si myslel. Tak co nejvíc potěšilo vás? To mu řekl. A to vy můžete používat takové slova? Tady se může říkat slovo kokot. Toto já jsem v parlamentu nikdy neřekl. Co to je? Vy hrajete na housle? Ne, to jsem dělal nějaké křoví. Tady jako Kláře, nevím, co to bylo. Jo, no, občas dělám takového. Tak trošku klauna. Tak jaká lichotka nejvíc potěšila vás, když Karla Havlíčka to, že není kokot? Úplnej. No je tak jako se mnou se fotí ty mladí a to mě jako nejvíc potěší, že občas samozřejmě chodí za námi takový, co nás tam zkoušejí ze všeho možného, ale když přijdou mladí a vlastně vám řeknou tu podporu a cítíte, že to myslí jako upřímně, tak vám z toho radost, no. Tak víte, pan prezident. A to je bývalý premiér a my jsme bojovali ta V4 a měli jsme i úspěchy. Bylo to v Praze v oceně, já mám pocit, že jo, ne? Ne, to byla inaugurace slovenského prezidenta. No. Tak tohle je v Průhodnicích. A neříkají vám ještě... A to je paní Válková. Neříkají vám ještě lidi, že se nemáte tolik mračit, že se mračíte, tak vy jste strašidelný. A dokonce si představte, že za mnou přišel někdo, nebo to říká, a chtěli mi sem normálně dát botox, jo, aby jsem měl takhle jako, jo. A já říkám ani bohovi. Jo, takže jo, mám hrozný ksicht. Vy máte takzvaný resting bitch face, takže když jako co se... Resting bitch face máte, no. No tak... No velký frňák. Ne, ale když se nesmějete, ale já jsem jako hrozně hodnej. Já jsem hrozně hodnej a vypadám blbě, mám ty oči jak kobra, jo, takže mě vlastně tím, že mám suché oko, musím takhle otvírat. Vždycky mě tam pérujou, když se fotíme, no, ale to nemůžu za ten ksicht, co mám dělat? Říkám, že ne, ale chápu, že vám lidi říkají, co tolik nemračíte. No to mi říkají, ale
Když mě potom spoznají, tak jo, ten první dojem je takovej blbej, no. Tak, na co se nejvíc těšíte teďka ještě na konci závěru kampaně a co byste už nechtěl někdy zopakovat z té minulé? Co vás nejvíc štvalo? Až to skončí. Tahle kampaně je hrozná. Fakt to je, co jede na sítích a to je jako strašné. Jako. No, takže já skutečně nechci tady a já nemám rád ty konflikty. Jo, není to jako... Ale můj problém je, že vlastně já startuju na ty lži. Mm-hmm. Jo? Takže musím vlastně nějak způsobem, když mám 2 debaty s panem Fialou, proč len 1 a 2 dokonce, no tak on samozřejmě lže od rána do večera, tak to nebude jedno. A on hlavně lže přesvědčivě, jo, že ale já to nějak dám. Jako. Jak se připravujete na tu debatu? Připravujete se vůbec? No, budu se připravovat. Musím mluvit tak jakože nadhledem. A to bude na české televizi nebo kde? Ne, do české nechodím už několik let. Vy mě vůbec nesledujete. Sleduju vás, a teďka na sítích jede to, že se údajně bojím jít do České, a nechodím do České, tak všechny ty hlavní debaty, Moravec, Vítovská a tam byla ta debata Komunál, Řezníček, tak to bylo samozřejmě neobjektivní. Já si pamatuju jenom to s Řezníčkem během těch prezidentských voleb s Petrem Pavlem. Ano, a to jsem vlastně podělal, protože já jsem nechtěl připustit, že bude 3. světová válka. Umíte si představit, že by Rusko napadlo jako Polsko? A já jsem samozřejmě tu debatu nezvládl dobře a je jasné, že bychom jim pomohli, ale já jsem tu debatu protestoval proti tomu, že on stále mi říkal, že to Rusko jakože napadne to Polsko. No ale samozřejmě teďka, co se děje, pokud skutečně oni tam budou provokovat a posílat ty drony a budou narušovat ten vzdušný prostor, no tak to na to bude muset reagovat. A tak, jak Erdogan sestřelil tu stíhačku, no tak když to bude opakovaně, tak asi si to nemůžeme nechat líbit, no. Pane předsedo, uteklo našich 60 minut. Děkujeme, že jste byl hostem Polityktoku. Budeme přát hodně štěstí k volbám. No, a uvidíme. Tak děkuji a zdravím všechny vaše diváky. A děkuji ještě jednou. Děkujeme.